Ciao. Thank you.
Na obě dvě školy. Jak na obchodku, tak na Reslov. Kam půjdeš na obchodku? Na Reslov. To je tam Reslov. No to si ty. Jako, co chceš víc, jako? U nás je Gimple online. Ale Gimple není nic prestižního, doslav pokračuješ 10. třídou, vole. A to, že nevíš, co v životě dělat, tak to je smutný, vole. Jaký jazyk potřebuješ? Opat pomalu, Miky, to nepředím. Mají golmana nejspíš z Ačka Roudnice. Jo. Takže pěkně na ovno, protože je dobré. Jaký jazyky budu potřebovat? No. Ale suši nějakém vole nemůžeš jít na vejšku, ne? Druhej. Právě nikdo neví, jo. Vydlo náhradní. Jo. Kovy si řekl, že nepřijde. Jaký kovy? Ten je nemocný, nebo je v Itálii, od toho. Měli 3 gólovky. Kdo? Vy nebo? Oni. My jsme měli 2. To je Petit, vole. Co je on co, vole? Kámo, na kálu, takhle včera vystřelil borec a dostal se takhle z toho góla. Co jsi včera hrál? Já jsem včera ani nehrál. Jakože vůbec, jakože ani střílečka. Ale to ti řeknu o přestávce. Proto tam měli Ačko trénu, což byli 16 letý borci. Krása. Ale jako vážný nemoc.
měl za... A to proč chceš? To nedá. Ano. Nebo 12 piv proti malýmu kluku. Cože? Nebo třeba dva taky 12 piv proti malýmu kluku. Stačí jim remíza, ne? A budou mít titul skoro Arizona, jako na dosah. Já nevím. Ale oni i minule s tím Fula by měli problémy. Nějak střed hrajou, no. A oni jsou bod pod námi, mám takový dojem, říkal Optakos. Ale na titul to nevypadá. Včera 4-0 potvrdili. Ten 15 let je dobrý jako směr. Já se na to čudím. Jamal, vole. Ten pas na toho Dembele, to bylo jako... Kámo, on je starý jak já, prakticky. Vole, a já sedím v Bčku a střížačce, vole. A to ani bez drezu, vole. A to bylo v jakým Bčku? No, vole. No, ale ne, ale ne, no. Ale spíš nějakou vaše. Vaše. Co řek? Jo. A už jsem prý asi nevíš, další žáci. Tam nebudu chodit. Tam nebudu chodit, vole, se i takhle tam máme strach, kdo tam vole žáci. A kdo kdo? Asi další žáci. Vlastně pořád jediný, kdo by tam měl dát. Teď to měl nahrát. Yeah, no.
Nějak nebudu skákat, vole. Já ji nefandím, proč? Hej, už jsem ti to říkal předminule, před rokem, předminule, vole, životem. A jo, dík? Nemám už. No to je faul jak svině. To bylo na červeno. Tak to bude penalta proti našemu. Ne, ale počkej, proč tam nechci. No jak, ale jak svině, vole, při tva sprint. No ale poliče. Kámo, čum ten na tu jejich hlavičku, vole, na toho namakamce, vole. Vidíš ho? Ty jaký Johnny Sins. Fej, koko. No ne, se ne. Kámo, tak on vyhodí, tam už to bylo nechytatelný stejně. Ale neměla vůbec přijít a ne, já. Já jsem myslel, že on nevěděl, já jsem myslel, že on, dopl, já jsem myslel, on nevěděl, jestli tam má jít, si myslel. Já se asi taky projistu, to vezmu, když mám 6 hodin. Tak víš co, já mám, že jo. Tam to přeložilo. Ty vole, to zabrzdil. Stav,
Když odmít 400 milionů ročně, tak si myslím, že... tomu Realu tak pět. Tak vole, tam i... Tak vole, Liga... Liga Urbány je prostě jedna než na Liga. Oni si zahráli trošku proti jiným týmu, než jsou... Na 15 minut pro Jiří Kladovi. Kámo, viděli jsme Mustanga a Borec za náma na skvál přijel, aby zaturoval. A dvakrát. A to byl takový. Měl by to nyní za 5 minut. Už je Mustang, který s tím nedělal, pro mě to mluvil, kámo, by to nyní nestalo, protože je legatý. A tam, a tam, a tam.
A vidíte, to bezpečnější jak motorka, ty vole. Budu nosit dvě helmy a vždycky vás budu rozvážet domů. Jo. Myslím, že kouká na hokej. Okay, kdo byl v hokeji, tak to by se dostali 7-0 od Slováků. Čo teď ne, ty vole? Cože? Ne, já jsem velkáčky, já točím Ačko teď.
Hele, prosím tě, já jsem zjistil, že to naproti velkáči nejsou povrly, ale neštědice. Podívej se, jestli ten vlak 858 staví neštědici pro jistotu. A on to může být taky jenom přímej, že? OK. Tak čus. Dáme, no, může. On to má nafouklý, Barry. Já jsem to nafouklu, ale více nebo. Je to taký lito, Barry. Co? Taky půjde. Prdele. Kolik si ty vole, který už tu má asi třikrát v řadě. Proč si myslíš, že je bez trička? Jo. Borec, co to udělá? Oho. Ty to moc nedělá, aby jsi mi vyklubil ramenou. Jo, hej, ty jsi jedinej, co faní United asi ty na jednou. Já faním si ten okol tomu, že nefaním Arsenalu. Já to faním ani. Hej, Filipa. Ne, je to velmi v pohodě, ale fakt se ti vyklupám. Já mu fakt, že jo, čekám, když jsme si tam vzal, když jsme se kochali, ale počím, že při tréninku. Hej. Teď je tak akorát. Že jo? Ty vole, to bude polet. Tak já mám vysvětlit. Co má reakce, vole? Zákon a reakce. Zavřej to, kámo, ty jsi největší. Kámo, asi. Co čekáš asi? Já jsem to dělal.
minulý. Jo, ty jsi dělal. To jsem si dělal třeba 3 hodiny v kuse. Kámo, včera jsem hrál se Sekim Tola, nebo vlastně dva dny jsem hrál Division, nebo 5-2-2. Kámo, v poslední minutě jsem na 5-5. Kámo, ale z kickoffu, já tak nesnáším věc jménem kickoffu. No, ale potom včera jsme hráli, to je totálně. No, to se dostalo 8-1, ale to bylo kvůli tomu, že Burec měl míň očekávaných gólů než já a skončilo to 8-1. Nakonec, ale po poločase to bylo 5-1 a on měl asi očekávaný gol třeba 3,7 a já třeba 5,2 a bylo to 5-1. Bylo z přímáku a byl to VAR Sprouse, ne? Rád, že padal, když mohl dát gola, on se to asi jo, neuvědomil, tak spadl. Ne, ale jak zažil třeba ještě až 2 vteřiny, potom se spadl. Dobrý, to nebude tak horký. Jenže kdyby ho nesestřelil, tak jsme prohrávat mohli. Jo. Je dobrý, tak se hned šlátně nedělat.